Tak schválně, pojďme si pokecat o nějakých těch průserech Spojených států. Průsery Spojených států, samozřejmě mohl bychom řešit historický průsery a tak dále, ale spíše mnohem zajímavější. To, co se děje teďka ve Spojených státech ohledně právě pomoci Ukrajině a potenciálně i nějakým jiným místům a způsobem, jak je to blokovaný. Jak se tyhle ty věci blokují, proč se tyhle ty věci blokují, jak to vůbec funguje momentálně ve Spojených státech. Takže, tohle bude docela komplikovaný a pravděpodobně budu používat některý označení trochu špatně a budu prostě zaměňovat, já nevím, Senát a Kongres, to se mi může stát a tak dále, ale ta důležitá myšlenka je v podstatě jenom základní princip, jak to funguje, jak ty, jak ty věci můžou interagovat. Takže v první řadě, jak víte, tak teďka nějakou dobu je prostě blokovaná možnost poslat, poslat nějakou pomoc Ukrajině nejenom Ukrajině, ale i jiným zemím, prostě, který jako vojensky, vojensky Spojený státy prostě posílají posílaj nějaké věci, včetně Izraele. Kým je to blokovaný? Je to blokovaný především prostě republikány. Je to blokovaný republikány a proč je to blokovaný republikány? Protože zrovna byste si řekli, že prostě republikáni by většinou chtěli pomáhat Izraeli, protože je to takový jako dost, dost republikánská věc, co dělat. A když si řeknete, co je na tom divný, no je to kvůli, je to kvůli tomu, že existuje tohleto maga Nevím, proč jsem napsal Mega, chtěl jsem napsat Maga, asi mě to opravilo. Existuje tohleto Maga křídlo, Make America Great Again, Trumpovské křídlo, prostě ve Spojených státech republikánský, který nefunguje úplně kompatibilně s, s, velký, s velkou částí republikánů. No, protože republikáni, republikáni, tak jak si někteří, někteří lidé mého politického přesvědčení můžou myslet o nich hodně špatných věcí, tak si stejně, jak myslím, že v některých prostě v některých případech můžou být docela efektivní a ochotní a tak dále. Uh, jinak tři lidi nejsou celý maga křídlo, já jsem tady ukazoval tyhle, ty je jich asi 12. No, to, co je, to, co je důležitý, je, že v tuhle chvíli v podstatě uh, je dost věcí kontrolovaných Trumpem i když by nemělo být kontrolovaný Trumpem, protože Trump momentálně nedrží žádnou politickou pozici, ale stále to, že by, to, že bude prostě republikánský uh, kandidát na prezidenta, tak z něj dělá docela mocnou politickou, politickou osobu. A to komplikuje právě věci uh, s republikánskou stranou a především s tady tou maga částí. Make America great again. Uh, když byl zvolený Biden, tak kvůli tomu právě, že byl zvolený Biden, tak byl nějakým způsobem schopný pracovat s republikány, protože zase republikáni mají mnohdy stále stejné cíly jako demokrati, to znamená, že byli schopní prostě projít několika různýma věcma, dohodnout se, vytvořit nějaký kompromisy, zavít třeba ten infrastrukturní byl, který, který sloužil prostě k nějakému financování prostě hromady, hromady různých věcí a tak dále, s podporou právě určitého množství republikánů a tak, protože a tam bylo, protože prostě ten stín toho Trumpa tam nebyl tak aktivní. Teďka, když ten Trump je relativně blízko potenciálně zvolení, tak to znamená, že tady je mnohem důležitější dělat věci tak, aby se to hodilo Trumpovi, a ne tak, aby se to hodilo potenciálně republikánům, a hlavně, aby se to nehodilo, nehodilo demokratům. Takže zase, ta velká, ta vel, vel, velmi, velmi komplikovaná věc je třeba podpora Ukrajiny, je populární z větší části stále u republikánů i demokratů. Jo, takže jak republikáni, tak demokrati jsou proto, aby, uh, aby Ukrajině byla posílena nejenom ta finanční pomoc, ale především ta zbraňová pomoc. Takže z toho důvodu udělali nějaký, jako, udělali nějaký právě uh, byl, jak se tohle překládá, prostě kus, kus nějakého politického rozhodnutí k tomu, aby byly nějaký, aby tam byly poslané prostě prachy, aby tam byla poslána různá pomoc a tak dále, plus tam byl i Izrael k tomuhle tomu hozený a byl tam hozený samozřejmě i Tajvan, protože podpora tady tohleto, což zase pro většinu politiků ve Spojených státech tohle jsou věci, kdy v podstatě souhlasejí. Ovšem, to bylo zablokovaný, zablokovaný právě tímhle, tímhle maga. Jakým způsobem to mohlo být zablokovaný, je dobrá otázka. Když je jich jenom pár a když to má podporu jak u republikánů, tak u demokratů, proč to nemohli odhlasovat dohromady? Je to v podstatě kvůli tomu, že jakmile začnou tyhle, ty, maga lidi vyšilovat, tak hodně těch republikánů se obává toho, že když přijde potom Trump, tak se bude mstít za to, že spolupracovali s, s těma, že spolupracovali s, s, demokratama tímhle tím způsobem a to znamená, že to, pro, že to pro jistotu srazej. Že to prostě srazej, a potom, jako říkají, ne, ten, ta hlavní vý, výmluva, která byla používaná na tohleto, byla, že. Uh že v tuhletu chvíli je důležitější prostě řešit uh, řešit, tu, uh, řešit ten, uh, tu hranici jejich. Protože mají velký problémy na hranicích, mluví se prostě o invazi, že je to prostě ohromný problém, že tam, je, že tam je hromada právě příchozích hromada migrantů, že tam jsou drogový kartely a tak dále. Prostě mluví o tom, o tom, že je to důležitější řešit. Jo, takže nemá se řešit nějaká Ukrajina, nemá se řešit nějaký jiný věci, má se řešit tohleto. Takže, co udělali, co udělali demokrati a i republikáni, protože dokázali vytvořit právě Právě společný, teda tenhle ten byl, který zahrnoval 118 miliard, miliard dolarů, jo, tak tady vytvořili, vytvořili, dohromady věc, která právě řešila hranici, která řešila Ukrajinu, která řešila Izrael, která řešila Tajvan. Všechny tyhle ty věci, prostě všechno krásně to pokrytý, žádnej, žádnej, jako problém a hlavně vytvořili to, vytvořili to ve spolupráci prostě demokrati, nezávislí a republikáni. Byli tam zástupci všech a bylo to velký, ohromný ústupky tam byly dělaný právě republikánský straně. To znamená, že prostě byly zajištěný, uh, že v podstatě ty, ty progresivní demokrati jako nad tím kroutili hlavu, jak moc obrovský ústupky tam byly dělaný, že prostě v, jaký ohromný je finance, ale prostě v obracení lidí od hranic, v za, v zavírání hranic, prostě postavení nějakých ještě plotů a udělaných, prostě byl tam hromada rozhodnutí, které by normálně prostě demokrati nepřijali, jako to, to za normálních okolností by to nevzali. Takže udělali tenhle ten, dali to dohromady, prostě poslali to, poslali to k odhlasování a co, tady máte, tady, máte, ten rozbor, jak to, jak to bylo teda finančně rozdělený. V podstatě zase u republikánů to mělo tu podporu jako v základu, protože to napsali republikáni sami, že dohromady, říkám z demokraty, ale najednou z ničeho nic, samozřejmě, samozřejmě začali řvát zase tady tyhle ty lidi a tyhle ty lidi, to je ta důležitá věc, tyhle ty lidi zároveň mají schopnost vyhodit toho speaker of the house, jo, protože, protože když nevysloví, nevysloví, tu širokou podporu a už se vyměnil několikrát ten speaker of the house, což republikáni zase nechtějí, aby, aby, přišla tahle ta druhá trapa, jako další trapárna, kdy bude zase vyhozený, takže to znamená, že v podstatě republikáni museli říct, ne, my to, my to ne. A teďka si říkáte, takže oni nebyli ochotní odhlasovat tu věc, za kterou žvali celou dobu, protože řvali jako, a ah, hranice je ohromný problém, sakra, musí se řešit hranice, musí tam být nějaký finanční prostředky na tu hranice, musí se řešit tyhle ty věci, a potom když se to udělá, tak oni řeknou ne. A proč to udělají? Protože Trump v podstatě řekl ne. Trump řekl, neodhlasujte to, protože... Trump to chce mít jako svoji věc do kampaně. Jako jeho, jeho, vyloženě věc do té kampaně je, ta hranice je absolutně v prdeli, prostě všechno je v hajzdu, demokrati nejsou schopni nic udělat a z toho důvodu prostě, z toho důvodu já tady musím nastoupit, abych prostě tyhle ty věci vyřešil. No ale demokrati nejsou schopni to udělat, protože to sabotují republikáni, abyste to nebyli schopni udělat, že to je trošičku problém. Jakože vyloženě oni narážejí na to, že kvůli těm lidem, kteří to blokují, oni nemůžou projít, ona nemůže projít ta věc a když nemůže projít ta věc, tak Trump může říkat, že, nej, že, že, demokrati nic nedělají. I když vyloženě udělali veškeré ty ústupky a tak, aby, aby tahle věc mohla projít. Takže v podstatě v tuhle chvíli v chvíli teda nahazují novou jako nový kus prostě k hlasování, který v podstatě zase odstranil tu hranici, protože pokud teda tu hranici tam protože pokud to blokuje Trump, kvůli tomu že ta hranice se řeší, tak v tom případě oni to vyhodili z toho a teďka to zase dávají k hlasování, aby to potenciálně prošlo, ale zase je tady šance, že tyhle ty to zarazejí, kvůli tomu, že řeknou, ale vy vůbec neřešíte hranici. Jo? Protože to je vyložená ta strategie. Když se řeší hranice, jak to srazejí, aby to Trumpovi zůstalo jako volební téma, a když ji neřeší, tak říkají, že neřeší hranici. Takže i když udělají to, i když udělají to, tak to dopadne absolutně stejně. Protože prostě nepustějí to, protože politicky jim se vyplatí, aby ta věc prostě neprošla, to je všechno. Protože kdyby to prošlo, tak najednou to znamená, že prostě demokrati jsou schopni něco udělat. Že? Což ale ovšem ta super, super vtipná další věc v tomhle je ta, že samozřejmě, když Trump byl zvolen, jo, tak Trump v tu dobu měl kontrolu právě nad kongresem, nad senátem a byl prezident. Veškeré ty věci s tou hranicí, co mohly být jako, co se mohlo nějak udělat, mohlo být udělaný, když byl zvolený. všechny tyhle věci mohly být udělaný, když byl zvolený, protože to byla jeden z těch, těch slibů. A nebavíme se jenom o zdi, jo, šlo o, o jiné věci, protože zeď samozřejmě byla jako nepopulární a dost kontroverzní u, i u části republikánů a tak, ale prostě ty, tyhle ty rozhodnutí, na které se jako momentálně stěžují, tak mohly být udělané za Trumpa, ale to je ten ohromný problém, kdyby byly udělané, kdyby byly udělaný, tak v podstatě není si pořádně na co stěžovat zase. Jo, takže tady, tady jde o to, že víc benefituje, aby ten problém nikdy nebyl vyřešený, než aby byl vyřešený. A podobně, podobně, v podstatě někteří právě republikáni byli trošičku naštvaní prej ohledně toho rozhodnutí, uh, rozhodnutí ohledně uh, interrupcí, protože najednou to přestalo být, jako, že najednou to ztratili jako politický téma potenciálně, že v podstatě o to přišli. Což je podobně jako, jako když se bavíme kolikrát o Tajvanu a a v podstatě celá, celá, čínské, celá čínská vláda, tak má do nějaký míry Taiwan slouží jako úžasný téma, který se v podstatě hodí, když nikdy není vyřešený. Protože když to téma nikdy není vyřešený, tak se to furt dá předhazovat a furt se o tom dá mluvit. Když to, když to téma vyřešíte, tak to začne být větší průser. Protože najednou musíte řešit ty skutečné věci, které je těžké vyřešit. Jo, takže, takže v podstatě, v tuhle chvíli tyhle věci jsou blokované jenom kvůli tomu, že se to prostě přehazujou, a přehazujou neustále a tady v podstatě máte, má to, máte křídlo, který má celkově za úmysl, aby se nic nestalo do té doby, než bude zvolený Trump že prostě nic se absolutně nesmí stát do té doby, žádná věc nesmí projít, všechno je zpomalený, což se děje v podstatě od té doby, co, co došlo, k tě, došlo, k těm volbám. Politika dvou strany na No, jako je to, je to absolutně úžasný. Takže ano, aktuálně si dali dva týdny placenou dovolenku. Ano, je v, tuhle, v tuhle tu chvíli má dojít teda k tomu hlasování, protože dá se vynutit právě, dá se vynutit hlasování tuším po po 30 dnech tam mají nějakou, nějakou tu, kdy, kdy vlastně, protože Speaker of the House má, má, tu možnost, že může předkládat ty věci k tomu hlasování, ale je možný mu vynutit nějakou věc, pokud je to prostě do 30 dní hozený, takže, takže v podstatě chtějí tohleto vynutit k tomu hlasování a doufá se, že by se nějakým způsobem dalo tohleto obejít a že by, že by možná právě mohlo dojít k tomu, že by, že by některé ty věci byly dané. Což samozřejmě ta podpora, která tam je daná, tak, jako, tak, je, tam, tak je tam jak prostě prach pro Izrael, tak můžete vidět, tady jsou prachy pro gazu, jako, jako humanitární pomoc a tak dále, což uh, někteří, moji, někteří moji diváci uh, neuvidí tady to rádi a uvidí tady to rádi a ne, někteří neuvidí tady to, rádi, neuvidí tady to rádi a uvidí tady to rádi. Prostě v podstatě, v podstatě to zahrnuje mnoho různých, mnoho různých věcí, ale tady tohle tam prostě nemůže být, protože Trump, Trumpovi by se hodně nelíbilo, kdyby se udělala tahle ta legislativa, která mimochodem, jak říkám, to by byla největší legislativa za posledních jako 10 let ohledně hranic. Jakože takový prachy a takovýhle odhodlání se neudělalo prostě 10 let. Jo, takováhle investice do toho, aby ta věc byla prostě udělaná. A stejně ty republikáni, kteří tohle to mají jako ta hlavní, ta hlavní věc, o který mluví, že jo, prostě je hranice, je důležité dělat tohle to udělat, tak to zablokovali. Takže zablokovali tu hlavní věc, o který mluví, že je super pro ně důležitá. Což je super vtipný, protože vy nemůžete dovolit to, aby ten váš oponent měl, aby udělal něco dobře. Takže, mu, takže zajistíte, aby prostě uh, ta věc nedopadla, i když vám strašně moc záleží na voličích. A tím, že vám záleží na těch lidech, který se snažíte bránit, ale ve skutečnosti vám jenom záleží na tom, abyste ukázali, že ostatní nedokážou ty věci dělat tak, jak je dokážete dělat vy. Což je napr naprosto super. Já osobně nesnáším tyhle ty politické věci, kdy prostě v podstatě sabotujete, sabotujete svého oponenta jenom proto, aby aby jako sabotujete svého oponenta, i když se snaží udělat věc, kterou vy chcete docílit. Jo, protože to nesmí docílit on, musíte toho docílit vy. Protože vám ve skutečnosti nejde o tu věc, ale jde vám čistě jenom o, o politické body. Jo, což jako já říkám, já plánuju nějaký způsob politickou kariéru a teda doufám, že ta politika tohle z člověka neudělá, protože tohle bych se nikdy nechtěl stát. Takže tak.